Umím se. Dobrý. Ahoj, vítám vás u mého třetího videa na tomto kanále. To jsem já. No a tohle video je informačka. Informačka o čem? O tom se plánuje seriál. Seriál. Bude se jmenovat Ztroskotání na ostrově. A bude to o tom, že vlastně nějací dva pešopáci pojedou vlastně do Egypta na výlet. A můj ještě další seriál, ten už mám natočený, se jmenuje Cesta do Egypta, ale to nic. Tenhle se bude jmenovat Ztroskotání na ostrově. Oni jenom pojedou do Egypta, jeden den budou u moře, druhý den budou zkoumat památky a třetí den se vydají na moře v lodi. Ale přijde vlastně velké vlny přijdou. A pak ještě přijde jako bouře a začne se to houpat ta loď. A na krajíčku se udělá díra, tak do té lodi poteče. No tak to bude kluk a holka, takže kluk řekne, honem Casey, plavej, přeplavou to moře, až uvidí nakonec nějaký maličký ostrůvek. Tak na ten ostrov poplavali a tam vlastně našli si nějaké jídlo a prostě dál už nevím moc, ale vím, že to tak nějak bude.